Teď. Jmenuji se Mikuláš Misíl. Jmenuji se Lucinka Peterková. Jmenuji se Kája Francová. Jmenuji se Bartolomej Novotný. Jmenuji se Vilda Culda. Jmenuji se Lavla Svatoňová. Jmenuji se Daniel Landátek. Jmenuji se Světlanka Samnerová. Jmenuji se Milan Pavlík. Jmenuji se Matyáš Komárek. Jmenuji se Kapusti. Egor Kapusti. Kapusti. Jana Kojáník. Soňa Hlesů. Jmenuji se Kuba Sahounak. Jmenuji se Míša Palík. Jmenuji se Viktor Stauba.